Vážení diváci, právě jste se octli u pořadu, ve kterém se spolu podíváme na moc zajímavé místo. Sestavili jsme expedici, nastoupili jsme do automobilu a vydali jsme se až do Velkých Němčic. To, co se nachází za náma, je starobylá budova mlýna, ve které se ale posledních pár desetiletí vyrábí něco úplně jiného než mouka. Vyrábějí se zde totiž věhlasné akustické kytary a jim podobné instrumenty, hudební nástroje značky Furch. A nám přišlo zajímavý podívat se, jak, kdy a proč někoho napadlo se do takovéhle věci vůbec pustit. No a aby jsme si tyto informace necucali jen tak z prstu, pozvali jsme si na rozhovor člověka, který by o tom celém opravdu mohl něco vědět. Muž tak oddaný své práci, že jako své příjmení si zvolil název firmy, které šéfuje. Dámy a pánové, pan Petr Furch. Tak, aby jsme začali nějak od začátku. Není složité si na internetu dohledat, že jako první začal kytary stavět váš tatínek, pan František Furch, původně vyučený jako zámečník. Dokážete si představit, jaká byla vlastně jeho motivace a jestli už tehdy si uměl představit, že se to takhle rozjede? My jsme se o tom s tačkem bavili mockrát, o tady těch začátcích, takže mám nějakou představu. Šlo vlastně fakt jenom o to, že byl muzikant, chtěl prostě mít dobrý nástroj a ty nástroje tady nebyly k dostání. Takže vzhledem k tomu, že byl právě zámečník, jak jste zmínil, tak prostě si řekl, OK, tak já si můžu vyrobit nějaký přípravky tu a tady něco a zkusím si tu kytaru prostě vyrobit sám. Takhle to začalo. Každopádně se to teda povedlo celkem rozjet a dneska už, pokud vím, na Furchy hrajou muzikanti ze všemožných koutů světa, od Aldy Meoly přes Susan Vega až k Vlastovi Redlovi, Davidovi Kollerovi. Dalo by se říct, kdo byl třeba první z muzikantů takových nějakých známějších, který začal hrát na Furcha, aby se to začalo brát víc vážně? Myslím, že z těch zahraničních to byli jako Scorpions, to byly jako v 90kách asi největší jméno, kdo začal hrát na naše kytary. V Česku si myslím Vlasta Redl. Nebudeme tady projíždět kompletní historii firmy Furch, protože už to, že někdo sleduje náš pořad, svědčí o tom, že má doma internet a v podstatě veškeré informace jsou už třeba na vašich stránkách. Co jsme se ale dozvěděli někde jinde na internetu je, že vy jste původně moc zájem o stavění kytar neměl a začal jste u táty ve firmě pracovat spíš proto, abyste si vydělal na pivo. Je tomu tak? Dosáhl jste svého a získal jste to pivo? Jo, pivo jsem získal, dobrý. Neměl jsem jako ty ambice jako by nějak se ve firmě angažovat. Jako teenager je asi typický celkem, že ten vztah s těma tačkama nebývá úplně nejlepší, zvlášť když tačka podniká, že jo, nemá tolik času, scházíme se jenom, když mám průšvih ve škole nebo něco takového, takže to tomu vztahu moc neprospívá vždycky. Tady, kde zrovna natáčíme, tak tady byl stůl, kde jsem já začínal, ostruňování kytar. Tenkrát ta firma byla menší, jako byla asi nás třeba 25. Samozřejmě ty technologie, ty přípravky jako a ta vyladěnost nebyla taková. A mě to tam jako hodně rychle začalo naskakovat, že mě to jako bavilo, jo? Že jsem dokázal něco třeba vymyslet, nějaký jednoduchý přípraveček, který něco vylepšil. Taťka na to dobře reagoval, že prostě chtěl, nebo jako dali jsme to třeba, zkusili jsme to ve výrobě. A fungovalo to a to prostě je strašná motivace. Já jsem potom viděl, že dokážu něco udělat, jako co někomu nějak pomáhá v té práci, zvyšuje to kvalitu třeba a i produktivitu zároveň. To prostě potom už jako jsem hledal další místa v té výrobě, kde tady to mě umožňovalo jako něco vylepšit. Během pár let jsem si jednoznačně rozhodl, že tohle bude ta cesta pro mě, výroba kytar. My jako tak spíš přemýšlíme dobře, co muzikant od té kytary očekává, zvuk, ergonomie, vizuální samozřejmě je to důležitý, ale prostě ta funkčnost, jako jestli ta kytara doopravdy jako dokáže, jestli z té kytary, z toho korpusu, z toho materiálu, jak moc toho zvuku dokážeme dostat, jako jak moc je to kvalitní ten výstup, jestli je to vyvážený, dynamický, hlasitý, jestli to má sustain. Jdeme si tady touto cestou, jako fakt doopravdy po té technické stránce toho, jak ta kytara funguje a ten design, jak se můžete podívat vlastně na kytary, je v podstatě celkem konzervativní, moc se nemění a to nám prostě vychází, že zákazníci tohle chcou kytaru, která vypadá jako kytara, pořád nevypadá jako UFO, ale ty technologie, které jsou nutné k tomu, aby prostě, když to máte prostě kytaru v ruce jako muzikant,
hrajete a prostě chcete se tím nějakým způsobem vyjádřit, aby vám to prostě co nejvíc pomohlo, tak je teda musí fungovat a ty technologie jsou prostě schované vevnitř. Trendy, abych pravdu řekl, mě jako výrobce moc nezajímají. Mě zajímá, jak to funguje. Na internetu jsme se také dozvěděli, že máte vlastní pobočku ve Spojených státech amerických. Jo, v Americe jsme si otevřeli distribuční centrum, což vlastně je jako velkoobchodní firma. Tohle naše centrum má za úkol vlastně oslovovat dealerství, ty jednotlivé obchody v Americe a jim dodávat. To je vlastně náš Furch Inc. firma, kterou jsme si tam založili sami. Servisem. Jo, máme tam právě celý zázemí, máme tam naše vlastní zaměstnance. Jde o to, že Amerika je prostě největší trh pro hudební nástroje na světě. Ona vlastně samotná Amerika reprezentuje asi 40% z globálního trhu jako s hudebníma nástrojema. Proto jsme si říkali, že tam prostě pokud se máme posunout dál, což firma jako došla do fáze, kdy už toto bylo doopravdy jako důležitý krok, tak prostě jsme si řekli, jo, tak tady už nebudeme hledat distribuci nebo velkoobchod jako nějakou třetí stranu, ale uděláme si to prostě sami, protože máme potom větší kontrolu a jsme prostě blíž těm zákazníkům, dokážeme rychleji reagovat. A daří se nám tam dobře, jako po prvním roce musím říct, že to jako jede nad očekávání. Daří se nám jako tu investici otáčet ten zisk rychleji, než jsme čekali, takže super. No, ono to zní dost zajímavě celý samozřejmě, ale víte, jak to dneska chodí. Firma udělá kytary někde na Dálném východě, pak to přivezou do Čech, prsknou na to nálepku handcrafted in nějaká cool země a prodávají to jako, že to je prostě celý, ale máte tady opravdu továrnu, kde jsou skuteční lidi, co vyrábějí kytary? To by mě teda opravdu zajímalo. Samozřejmě, jdem se tam podívat. No tak, dejme tomu, opravdu se nacházíme v místnosti, kde je spoustu strojů, kde jsou kousky dřeva, kde jsou lidé, kteří to dřevo nějakým způsobem opracovávají a tváří se u toho, jako že už to někdy dělali. Co to obnáší, abych já u vás mohl pracovat jako kytarář? Co je důležité, tak abyste měl cit pro detail. To je vlastně prostě hodně zásadní pro nás. Když se podíváte na naše kytary, tak tam je hromada detailů, které jsou prostě o desetinkách, jako jo, a to je doopravdy, to je to důležité. Nepotřebujete mít žádnou jako kytarářskou školu, protože vlastně i ta povaha naší firmy je taková, že my jsme spíš jako inovativní, děláme si vlastní výzkum. To znamená, že když něco najdeme, vyzkoumáme si, že něco nějak funguje v té kytarové konstrukci, tak to zavedeme, ale samozřejmě za ty roky už je to vzdáleno od té tradiční školy výroby kytar. Váty vole! Na YouTube se dá najít video s názvem Furch Factory Tour 2020 a je to záznam zhruba hodinového livestreamu, kdy se prochází celou továrnou a vlastně poměrně detailně se tam popisují různý výrobní postupy. Doporučuji vám se na to video podívat a já bych k tomu videu měl pár takových doplňujících trochu laických otázek. Tak Petře, prosím vás, stavebním materiálem bych si troufnul tipovat, že bude dřevo. Jak se stane takovému stromu, že se dostane tady do Velkých Němčic a vy z něj vytvoříte kytaru? Předpokládám, že nevezmete dvoukolák před šichtou a nejedete do lesa nabrat dříví na ten den. No, takhle ne. My vlastně máme po celém světě nějaký, řekněme, partnerské firmy, které se zabývají hledáním pořezem toho materiálu na hudební nástroje. Takže máme s nimi domluvenou nějakou kvalitu, kterou potřebujeme, oni to pro nás vybírají, my si to kupujeme a už v takových sadách, jak vidíme tady, třeba v případě teda přední desky, v takové sadě vlastně nám to přijde. Tady tohle je deska, která dřív ve stromu rostla takhle spolu, my vlastně rozřízneme a takhle se to potom slepí, takhle to jde na přední desku kytary. Takže v takovém stavu my to dostaneme. My si to potom sami sušíme, to je vlastně důležité, že v momentě, kdy to dojde k nám, tak my si to postavíme do takových stožků a v sušárnách to sušíme, to je několikaměsíční proces, jako docela komplikovaný, který zajišťuje vlastně stabilitu dřeva, protože tím, že my to necháme projít tady tím docela komplikovaným jako systémem zvlhčování, sušení a tak pořád dokola, tak získáváme stabilitu do toho dřeva. To znamená, že vám jako muzikantovi to potom na pódiu, jako když se změní podmínky, začne pršet, tak ta reakce té kytary není taková, že by vám to prostě udělalo nehratelnou kytaru. To je právě důležité. Tady například vidím cedr, tady vidím taky cedr, to jsou materiály ze Severní Ameriky. Smrk, sitka, dvouáčkový, který je tady v tomhle stožku, ten se těží v Kanadě a na Aljašce. Tady máme napsáno palisander, ten je z Indie, ořech klaro, to je ze Severní Ameriky. Tady zase stožek afrického mahagonu, co používáme na luby zadní desky. Tady vlastně vidím materiál, taky mahagon z Afriky. Tady tyhle přířezy jsou nachystané na krky a na patky.
A tamhle to černé, to je eben, ten je z Afriky. Tak když už máme teda hromádku kvalitního dříví, tak je potřeba ho nějak opracovat. Tohle podle mýho názoru teda vypadá trochu jako krk. Jak moc velký vliv samotný krk má na výsledný zvuk celého nástroje? Tak u akustické kytary ten krk nemá zas až tak velký význam, jako třeba v elektrické kytaře. Protože u akustické kytary zvuk vzniká tím, že my dáme impuls struně, dáme do ní nějakou energii, ona předá tu energii přední desce, která je potom tady, a vlastně ta deska teda potom jako rezonuje a rozvibruje vlastně vzduch. Přes zvuk se potom přenáší ty zvukové vlny, kterými slyšíme. U masivního materiálu, který teda krk vlastně je masivní materiál a elektrická kytara je taky vlastně masivní materiál, tam je důležitý parametr útlumu vlastně zvukových frekvencí, jak jdou skrz ten materiál. Tam je třeba důležitý parametr, že když vlastně vydáte impuls tady, nějakou rezonanci, nějakou frekvenci pustíte do toho dřeva, tak za jak dlouho se ona dostane na druhou stranu. To definuje útlum. A to dělá vlastně konkrétně u elektrických nástrojů rozdíl v tom jako výsledném zvuku, protože tam to potom se kombinuje vlastně s tom, jak to pobere snímač, a toto je důležité. U akustické kytary my vlastně doopravdy vytváříme ten zvuk až tady na této části, kde ta kytara doopravdy rezonuje, rozvibruje ty molekuly toho kyslíku, nebo teda vzduch v podstatě, ať už je tam plyn jakýkoliv. Proto je tady ta mechanika trošku rozdílná. Jednou jsem od jednoho truhláře slyšel, že dřevo na rozdíl od člověka pracuje celý život. Předpokládám, že se to teda děje i u kytarového krku. Jak vy se staráte o to, aby se ty krky úplně moc neohejbaly během života té kytary? To je docela důležité, protože kytara, akustická kytara vlastně s kovovýma strunama má tak 72 kg, 71 kg zhruba. Uvnitř vlastně toho krku musí být nějaká výstuž. Co byl vždycky vlastně problém v kytarové konstrukci, tak je, že ta výstuž samotná, ona tlačí vlastně jenom na začátku a na konci. Jo? Co se děje mezi těma dvouma bodama, záleží potom na tom vlastně materiálu, na tom dřevě samotným. A to, ať je vysušený jak chce, tak ono pořád trošku pracuje, pořád si udržuje nějaký pnutí, takže on tam může vzniknout nějaký vlny, a nebo nějaké protočení. Jak jsme na to vymysleli takovou věc, že vlastně tuhle výstuž jsme vložili do karbonové trubičky, kterou tady vlastně vidíte. Karbon je extrémně tuhý materiál, takže my když začneme teďka točit tou výstuží, tak ona aplikuje tu svou sílu na začátku a na konci té karbonové trubičky, ale ten průhyb té karbonové trubičky je potom už velice plynulej. A my to vložíme do toho krku, vlepíme to v podstatě do toho krku, spojíme to s tím dřevem, takže my to dřevo nutíme se chovat tak, jak my chceme, tak jako předvídatelně. Pak jsme vyvinuli ještě takovou jednu věc, zároveň tady s tou karbonovou trubičkou, že tady mám vlastně nějaký odlitek, který drží úhel patky. Tento bude vlastně takhle vložený do krku. On drží úhel patky, protože zase opět je tady velký tah. Spoj krku a těla je vlastně nejsložitější spoj na kytaře a z dlouhodobého hlediska to samozřejmě má velký význam, že to musí být dostatečně pevný, aby kytara neudělala tady tohle. Tohle to bychom nechtěli, protože struny by pak byly takhle. Takže tady ta pevnost je důležitá. Tím, že jsme použili tady kov jako důležitý vlastně prvek, co tu konstrukci celou drží. Asi si dokážete představit, že kov je mnohem tužší a pevnější než dřevo. Ten prvek doopravdy, co to drží, může být takhle malinkatej. Když chcete použít dřevo, aby drželo tady ten tah těch strun, tak potřebujete mít velký blok uvnitř kytary, anebo velkou patku. Velkou patku nechcete mít, protože pak se nedostanete do vysokých poloh, takže uvnitř kytary často bývá schovaný takový velký blok. My vlastně jsme ho mohli podstatně zmenšit, máme tam takový jenom systém žebrování tady v této oblasti kytary, ale díky tomu, že tam není ten velký blok a ta masa toho materiálu, my jsme mohli vlastně tady tu část té přední desky udělat rezonanční, že doopravdy je aktivní, rezonuje. Oproti jako té tradiční konstrukci, kde tady tohle je vlastně mrtvá zóna. To jsou takový vlastně několik bodů, jak to vlastně vylepšuje ten muzikantův život. Tady tahle výstuž, kterou nazýváme CNR, Composite Neck Reinforcement,
Jedno je to, že nastavení toho ideálního dohmatu, nebo spíš toho průhybu, je mnohem přesnější. Díky tomu, že je to plynulej průhyb, tak je to mnohem přesnější, vhodnější. Za druhé, když si to nastavíte, tak vám to tam vydrží mnohem díl, tady to nastavení, protože celý ten systém je velice tuhej. A ještě k tomu využíváme, to je ten třetí bod, využíváme prostě tady tuhle rezonanční zónu, což tradiční konstrukce ne úplně využívá. Kromě mašiny, co sama vytvaruje celý krk nástroje, je tu i stroj, který připraví hmatník na vykládání. Může se stát, že si někdo objedná tak složitý vykládání, že už by to mohlo neblaze ovlivnit zvuk nástroje a vůbec dá se to přepísknout, ta customizace. Může si někdo objednat nějaký nesmysl, který by pak už nehrál? Ten náš vlastně způsob, jak my dovolíme tu kytaru customizovat, zajišťuje to, že ty důležité prvky prostě jsou dodržený. To znamená, že nenecháme nikoho pustit do žebrování třeba, i když takový dotazy jsou, že jo, můžete mi udělat třeba o milimetr užší žebrování, protože to bude hrát líp. Ono to tak ve skutečnosti nefunguje, to žebrování a některé ty, řekněme, ty tvrdé prvky té kytary prostě neměníme, ale materiál, třeba nějaká ta inlay, co dělá vlastně ten laser, inlay konkrétně ta prostě nezmění ty zvukové vlastnosti. Tam si můžete vymýšlet, my samozřejmě jsme omezení tím, co ten laser dokáže udělat, ale musím říct, že za ty roky, co tu technologii máme, tak už jsme to vyladili tak, že dokážeme dělat fakt velký detaily, krásný, ale neovlivní to zvuk. V tom videu taky zmiňujete, že pražce na vaše nástroje jsou z nějakého neúplně běžného materiálu. Je to pravda? Tradiční materiál, který se používá, je slitina niklu a stříbra, to je nejběžnější materiál. My používáme slitinu Monel, což má vlastně příměs mědi. Díky tomu je ten vlastně materiál strašně odolný vůči kyselinám a oxidaci. Ty kyseliny jsou důležité třeba z toho důvodu, že člověk má agresivní pot a dokáže si ty pražce, jako třeba i struny, jako docela zničit během celkem krátké chvílky. Takže tohle je mnohem odolnější materiál, zároveň má větší odolnost vůči tomu otěru té struny. A to je vlastně zrovna parametr, který pro nás je důležitý, aby nám ty pražce vydržely strašně dlouho, než je musíme vyměnit. Takhle vypadá pražec, než se vlisuje do hmatníku. Jak jsme hráli? Tak, teď se nacházíme v další části, tady se vyrábí těla. Zase budu čerpat z toho videa. Tam vlastně mluvíte o neúplně jednoduchém systému žebrování té přední desky. Ta přední deska musí udržet tah strun, ale zároveň nesmí být moc tlustá, aby to celé hezky rezonovalo. Tenhle způsob toho žebrování jste vyvíjeli sami, nebo existuje nějaký systém obecně platný, který se používá? Ten obecný vzor vlastně jde jenom do toho, že tady je ten kříž. Tohle je, řekněme, docela taková známá konstrukce, že tady je kříž. To je ve skutečnosti úplně jenom začátek, pak to teprve začíná být zajímavý, protože co tady není vidět, je samozřejmě, proč jsou ty žebra tady v těch pozicích, kde jsou, ale třeba taky, jaký mají předpětí tady tyhle žebra. Předpětí je nucený pnutí, který my tam vlepíme, lepením se to jako dělá nejčastěji, ale nebo i profilováním spodní části, té lepené části toho žebra. My tam prostě dostáváme tady tyhle předpětí o určitých silách na určitý místa, tímhle s tím my nastavujeme ten zvuk nějakým způsobem. Zároveň samozřejmě ta stabilita. Tady je důležitý opět 72 kg cca strun, které se aplikují semka, tak ta kytara to musí, ta přední deska to musí vlastně udržet, jako aby se nebortila. Zároveň potřebujeme tady tohle rozvést po té ideálně celé té přední desce, aby jsme maximálně využili potenciál té membrány vlastně té samotné přední desky. Takže není to úplně jednoduché. Vy ale vedle standardních modelů kytar děláte i třeba kytary baritonové nebo baskytary. Je v tom konstrukčně veliký rozdíl? Může být, nemusí být. Takhle, u baritonové kytary tam vycházíme z naší vlastně standardní konstrukce toho žebrování. Akorát se upravilo tělo a i to žebrování mírně, protože je tam trošku jinačí tah. Jo? Délka té menzury je delší. Toto všechno ovlivňuje nějakou, jak se bude přenášet ta energie na tu přední desku. Takže tam je menší úprava. U basy ta změna byla větší, protože tam jsme úplně v jiných frekvencích, jako chceme, aby zněli jinak. Tam to žebrování prostě vypadá o dost jinak, i akustický otvor je jinak posazený. Závisí to doopravdy na tom, kde jsme vlastně, jaký frekvence z toho korpusu potřebujeme dostat. Taky jsme se dočetli, že přední desky individuálně ladíte. Co si pod
tímhle pojmem máme představit? Tady ta přední deska, když si odmyslíme to žebrování, ta přední deska funguje v podstatě jako membrána reproduktoru. Ona musí mít určitý vlastnosti, tuhost a tak podobně, ale je to přírodní materiál, to dřevo, a tím pádem ono jako přestože máme třeba 3áčkovou sadu a objednáme třeba 1000 3áčkových sad, teďka příkladem, oni vizuálně vypadají velice podobně, velice kvalitně, ale ty mechanické vlastnosti jsou jiný, jo? Každý kus je trošičku jinačí. Právě proto už jsme před mnoha lety vlastně došli k tomu, že potřebujeme tady ty vlastnosti sladit. To znamená, že my tady tu samotnou desku, ještě když nemá to žebrování, tak ji vlastně necháme projít procesem, kdy se změří některé ty fyzikální vlastnosti a pomocí tloušťkování té desky se tady tohle nastaví do té naší tolerance, kterou potřebujeme. Teď už jsme v podstatě tak daleko, že dokážeme určitý oblasti té desky individuálně tloušťkovat, to znamená, že vy naměříte třeba jinačí tloušťku tady, jinačí tady, jinačí tady. A to ale není problém kvality, že bychom to měli jako fláknutý, je to kvůli tomu, že prostě doopravdy potřebujeme ty zóny a zóny mít prostě v nějakých vlastnostech. A je to kvůli tomu, aby na konci, když ta kytara vlastně, když doopravdy už jako je na výstupu, tak aby jsme měli jistotu, že tam ta tolerance toho zvuku je prostě tady, že to je prostě, že se dostali do toho, co my potřebujeme. Toto se děje vlastně na každou kytaru zvlášť, opravdu na všech modelech, co děláme, i na těch vlastně startovních, na těch violetkách. Tady tohle ten proces je. Dostáváme se k klubům. Tady nemůžu asi nepoložit trochu možná pitomou otázku, ale jak se vám povede vzít masivní prkno dřeva a to přinutit, aby se vohlo do tvaru lubu a potom jak způsobíte, aby se třeba tomu lubu nechtělo se zase vrátit zpátky, narovnat se? Abyste toho dosáhli, tak vlastně potřebujete v tom dřevě dostáhnout stavu plastifikace, což je vlastně, že ty buňky jako a ty vazby tam jako změknou, jsou flexibilní. To dřevo se pak díky tomu stavu dokáže fakt doopravdy dělat klidně spirálu, když jako potřebujete. Ten stav toho se dosahuje teplotou. Kdybyste to chtěli dělat ve vzduchu, tak byste potřebovali asi 240 stupňů, kdy to dřevo dosahuje stavu plastifikace, ale když ho ponoříte do vody, tak stačí jenom 90 stupňů, což už je vlastně pro nás vhodný, že to je šetrný vůči tomu dřevu samotnému. Po 15 minutách ten stav probíhá napříč celým tím materiálem, co jste tam vložili, celým tím lubem. Vložíme ho do formy, ten tvar, který vlastně chceme, aby to dřevo mělo, tak do té formy. My odpařujeme vodu v té vyhřívané formě a jakmile ta voda se odpaří, tak to dřevo přestane mít ty vlastnosti té plastifikace, přestane ten stav probíhat a pak vlastně to zůstane zafixovaný doopravdy dlouhodobě tady v takovém vlastně tvaru, který jsme chtěli. Díky tady tomuto faktu, jak to dřevo funguje, dokážeme my vlastně ohýbat tady to je relativně jednoduché, ale dokážeme udělat výřez na kytaře, což je důležitý třeba. Takže takhle funguje plastifikace a ohýbání lubů. Takže dejme tomu, že už máme tady nějaký desky a luby spojený v krabici, která nám začíná připomínat to tělo. Co dál? Teďka následuje lemování, to znamená, že my si tady vyfrézujeme polodrážku, do které to lemování vložíme. To děláme pomocí našeho robota, ale pak následuje velice detailní ruční práce, protože to lemování, který může být z materiálu havajská koa, paduk, indický palisander, nebo i umělý materiály, jako je umělá želvovina, umělá slonovina, tak se vkládají ručně doopravdy. Jo. Je to hodně taková jako delikátní operace, člověk musí ty detaily vidět a být schopný s nima pracovat, protože si zakládáme na tom, že prostě to slepení, ten spoj je prostě strašně pěkná práce. Toto je v podstatě něco, co se u nás vždycky bude dělat ručně, jako nepřemýšlím ani nad nějakou technologií, protože to je prostě tak komplexní, že ty stroje to nezvládnou. Toto je příklad krásné jako ruční práce u furch. Máme teda zbroušený, očištěný, slepený tělo a je potřeba ho nějakým způsobem nalakovat. Já jsem se na tom videu dozvěděl, že jste vyvinuli pro tenhle účel nějaký speciální druh laku. Je to pravda? Jo, protože povrchová úprava je vlastně druhý nejdůležitější konstrukční prvek kytary ovlivňující zvuk. Hnedka po té přední desce s tím žebrováním, tak následuje tady ta povrchová úprava. Pokud použijete špatný lak, tak vlastně dokážete ten zvuk vlastně utlumit a zničit. Jako celou tu práci, co do toho dáváme, do zpracování toho dřeva, dokážete úplně zabít. My jsme vlastně dělali výzkum, to už jsme začali s taťkou strašně moc roku zpátky, co je vlastně ten dobrý lak jako na ty kytary.
Došli jsme k jedné variantě, k jedné cestě, která byla výrazně lepší než všechny ostatní, co jsme zkoušeli. Byly to vlastně UV laky a začali jsme řešit, jakým způsobem ten lak dostat teda do výroby, kde ho sehnat. Hledali jsme v podstatě mezi nějakýma produktami, které už na trhu jsou. Laky na dřevo se vyrábí pro nábytkářský průmysl. Tam jako jsme nenašli ten stejný lak s těma vlastnostmi, co jsme chtěli. Věděli jsme potenciál toho laku, ale prostě jsme ho na trhu nenašli. Takže jsme se spojili s jednou firmou, s jedním výrobcem vlastně laků a s nima jsme vlastně dali dohromady právě to nastavení a to složení toho laku, který potřebujeme. Jako. V podstatě to znamenalo to, že já, jako, když jsem skončil se svou prací jako office a tou, řekněme, na manažerskou částí, tak jsem šel vlastně do tady téhle místnosti tady za náma a tam jsem vlastně potom si míchal laky, různý aditiva podle doporučení třeba toho výrobce toho laku a podle doporučení jejich laboratoře. A tady jsem dělal ty praktické zkoušky, stříkání, broušení, vytvrzování, leštění. Asi rok, necelý rok mě trvalo vlastně takové docela dost konstantní práce, než jsem se dostal do toho složení, který jsem chtěl. A vlastně to jsme potom aplikovali. Jsme došli k tomu, že vlastně lak, aby dobře fungoval na akustickém nástroji, tak musí být hodně tvrdý. Takže jsme měli velice tvrdý lak, ale leštění potom byl docela problém, protože to trvalo to třeba několikanásobně díl vyleštit tu stejnou kytaru, jako, než nám to trvalo předtím. Takže bylo tam hromady úskalí, no, ale lak, ten, co jsme vyvinuli, je doopravdy v rámci třeba i přesahující 10% zlepšuje hlasitost, celkovou hlasitost a i vyváženost tónu napříč spektrem. To jsou takový dva hlavní parametry, které se nám zlepšily tady s tímto lakem. A zlepšuje to jako i oproti kytaře, kdyby neměla na sobě žádný lak? Setkal jsem se s tvrzením, že ideální je, když na kytaře žádný lak není. Zkoušeli jsme si udělat kytaru prostě bez povrchovky, jenom tak jako ze studijních účelů, ale nefunguje to. Ten lak tomu dodává určitou tuhost té desce, určitý opět pnutí, který je pro ten zvuk jako důležitý. A nebo ten povrch samotný, díky tomu, že vlastně je hladký, tak on vlastně ty vlny nebude tlumit těma mikrochloupkama té desky, to je možná taky varianta. Zkrátka úplně nenalakovaná kytara nefunguje, to máme vyzkoušené. Takže abych to shrnul, není to nitro, který jsme všichni zvyklí o něm mluvit, ani poly, je to prostě speciální druh laku nějaký. Je to taková unikátní technologie, která vznikla asi až v 70. letech minulého století a když se dostala do nějakého průmyslu, tak to trvalo. To znamená, že ona je to docela dost moderní vlastně věc. No, proto se to třeba v tradiční konstrukci nebo tradiční výrobě jako hudebních nástrojů nikdy nemohlo ani objevit, protože prostě to ještě tady toto se prostě objevilo až později. Ale výhoda pro ty hudební nástroje je fakt to, že ono jako tam je jináčí způsob polymerizace nebo je toho tvrdnutí toho laku. A díky tomu je tam vyšší tvrdost, díky tomu my se dostáváme na tenčí vrstvy při broušení a leštění a to všechno dohromady hraje dobře dohromady. Ano. A tím broušením a leštěním se dostáváme ještě k tomu, že teda, aby se takhle tvrdý lak vyleštil, tak to muselo stát zdraví mnoha nebohých leštičů, zaměstnanců. A doslechl jsem se, že na to máte teda od jisté doby stroj, který jste přinutili, aby to dělal za ně. Já už v podstatě během toho vývoje toho laku, když jsem si tady leštil, stříkal, brousil, tak jsem zjistil, že to bude samozřejmě několikanásobně tvrdší lak, což byl výsledek, který jsme chtěli mít, ale při tom leštění to taky trvá několikanásobně díl a on už třeba před zavedením tady tohoto laku nám trvalo zhruba hodinu vyleštit pěkně kytaru do vysokého lesku. Teďka najednou to bylo 2,5 hodiny, 3 hodiny, takže to už nebylo v podstatě realizovatelné to takhle aplikovat do výroby. Už během toho vývoje jsem přemýšlel nad tím, jak to nějak udělat, jako automatizovat v podstatě. Proto jsme dali dohromady vlastně tady naše robotické pracoviště, to byla první robotická technologie, s kterou jsem měl nějakou zkušenost. Je to vlastně robot, který má přítlakový senzor, díky kterému on cítí velice přesně, jak moc tlačí na kytaru, ze které strany tlačí na kytaru a dokáže díky tomu udělat strašně precizní povrch. Když ho správně vyladíte, tak on krásně sleduje si svou dráhu, sleduje si ten přítlak, nemusí se zastavovat na přechytnutí a tak podobně. Neboli ho záda. Taky, ale ve skutečnosti je doopravdy to, že když to optimalizujete, když si s tím vyhrajete, tak to dokáže doopravdy udělat lepší povrch, než jsme byli schopni ručně. Už jenom z toho důvodu, že prostě nemusím přechytávat kytaru, když leštím podél lubu třeba, jo.
A to jsou takový detaily, které tam hrají roli. Vlastně u toho mýho 3měsíčního ladění toho robota, což bylo opravdu jako, některý situace bylo hrozný. Já jsem už prostě myslel, že aj vyskočím z okna, jako když prostě jsem tam jako ladil a programoval a nefungovalo to. Můj cíl byl vlastně se dostat k tomu, že to bude jako lepší výsledek, než jsme byli schopni předtím ručně dosáhnout. Ty 3 měsíce mě trvalo, než jsem se k tomu dopracoval. No. Tak teď vlastně máme hotová těla a hotové krky. Něco mi jako říká, že by bylo vhodné to nějak spojit dohromady. Jak to udělat tak, aby to nebylo spojené křivě? Tak, ta geometrie vlastně té kytary je doopravdy jako hodně důležitá. Tady vlastně ovlivníme už tu hratelnost. Když se vyrábí krk, tak my frézujeme tuhle část a tuhle část vnitřní s vysokou přesností. Tam jsou určitý, jako řekněme, relativita tady této plochy vůči rovině hmatníku, zároveň přesná kontura té patky, tak, aby vlastně tady tento kus patky později, tady vlastně na konci výroby, si sedl do tady tohohle z toho slotu. A jde o to, že my vlastně tady na konci už po tom lakování tady toto tělo vložíme do takového přípravku na takovým speciálně upraveným CNCčku, který jsme si na to tak jako nachystali pro tady ten účel. Toto CNCčko má v sobě definovanou tu geometrii, o které jsme se už bavili, že aby ta hratelnost byla dobrá. Vložíme to do toho, ono nám vyfrézuje tady tuhle drážku, vyfrézuje tady ten slot z pohledu té přední desky a tady ten krk nám do toho pěkně zapadne. Díky tomu máme vlastně zajištěno to, že to nemusíme dělat metodou pokus-omyl. Dřívější metoda byla tak, že jsme to prostě sesadili, podívali jsme se, jestli to jak moc je to blbě a pak se to rozdělalo, ubrousilo se, podívalo se, kde jsme se trefili a kde ne. A zase se to rozdělalo, zase se tam trošku ubrousilo. Teďka je to vlastně tady tohle podstatně přesnější a jistější tady tahle operace. A čistší teda i. A ještě mě napadá, nevidím tady tak... Kobylku, jak je to s instalací vlastně? Kobylka se instaluje až v momentě, kdy máme krk, vyvrtáme vlastně usazovací otvory, odebíráme lak. Kobylka se totiž musí lepit dřevo na dřevo, kvůli tomu, že tam je hodně velká takový ty torzní síly, které tu kobylku můžou odlepovat a tak podobně. Takže aby jsme měli dobrý spoj, tak lepíme dřevo na dřevo. Je zajímavý, že kobylka má takovou jako drážku, takový osazení, díky kterému ona prostě přesně zapadne do vyfrezovaného slotu, který tady potom je. Jak ta kobylka potom ve skutečnosti potom drží na konci během té životnosti té kytary, hraje velkou roli. Docela zajímavý je to, že ta kobylka je součástí žebrování. Ten tvar, jaký kobylka má, jaký profil má, jakou má tu svou jako tuhost, má to vliv na žebrování. Když žebrování designujete, tak ho musíte designovat zároveň s kobylkou. Tohle je třeba docela zajímavá taková trivia. Tak jsme postupně došli k tomu, že máme vlastně teda hotovou kytaru, máme na ní natažené struny, nějakým způsobem seřízená, měla by hrát. Předpokládám, že bude probíhat nějaká výstupní kontrola těch nástrojů. To někdo tady celou dobu, celý dny sedí, kouká se na kytary a hraje na ně? Jak to probíhá? My vlastně kontrolujeme několik parametrů, správně vybraná deska, jestli tam není nějaká vada na laku nebo něco takového. To je součástí té výstupní kontroly. Ale co se týče zvuku, tak my v podstatě kontrolujeme akorát, jestli nám nebzučí některá z poloh na pražcích. To by znamenalo, že tam může být třeba víc zatlačený pražec nebo naopak víc vystouplý pražec. To je kontrola, která se dělá. Nicméně jako zvukové vlastnosti my nepotřebujeme zkoušet a je to z toho důvodu, že vlastně ty výrobní postupy, které my jsme implementovali už od začátku té výroby, ladění desky, povrchová úprava s určitou tloušťkou, výběr toho materiálu a tak podobně, oni zajišťují to, že ta kytara má tu výstupní kvalitu zvuku jako v určité toleranci. Kdybychom neudělali některý z těch kroků předtím, tak samozřejmě by ten rozdíl mohl být veliký toho zvuku, ale tím, že my máme tu technologii poskládanou tak, jak ji máme, tak máme zajištěno, že ty objektivní vlastnosti toho zvuku, jakože hlasitost, dynamika, sustain a vyváženost v podstatě jsou v naší toleranci a díky tomu to nemusíme kontrolovat úplně na výstupu. Myslíte nějak na to, co se s tou kytarou bude dít dál, až si někdo koupí? Jak třeba bude vypadat za 20 let, jak se vyhraje a tak? To je ve skutečnosti to, co my teďka řešíme vlastně nejvíc. Co se s kytarou děje, prostě, když má muzikant a aktivně ho používá, co prostě za rok, za 5 let v nějakých jako složitých podmínkách, vlhkostní výkyvy a tak podobně. Protože vyrobit kytaru vlastně pro nás už jako v rámci těch hodně přesných tolerancí, to už tady dokážeme s tím způsobem, jak jsme organizovaní, jaký technologie
máme k dispozici a díky tomu týmu to dokážeme. Ale co se děje dál, to je otázka. Takže my vlastně sbíráme různý data i z našeho servisu, kde se dějou jaký chyby, kde si to lidi nejčastěji rozsednou a prasknou a tak podobně. To jsou informace, které sbíráme a díky tomu upravujeme třeba i tu konstrukci, aby líp fungovala, jako aby byla pevnější třeba. Zároveň se snažíme, aby líp hrála. To se bavím jenom o tom, co ta kytara vydrží, ale co se týče zvuku, tak kytary s kovovými strunama, pokud na ní hrajete, pokud ji používáte aktivně, tak se mají tendenci jako zlepšovat ty jejich vlastnosti, protože oni se vlastně určitý ty zóny se rozrezonovávají, uvolňují se tam ty pnutí, který ten tón normálně tlumí, tak když ho opakovaně jako na to hrajete ten tón a ta zóna tady třeba vibruje, tak ona se prostě uvolňuje a vibruje líp a líp a líp časem. A to je právě skvělý na těch akustických kytarách, že opravdu jako můžou růst časem. Vy jste taky určitě kytarista. Jaký by byl vysněný furch Petra Furcha? Kdybyste si nechal nakonfigurovat kytaru úplně jakkoliv, tak co byste tak jako, jak by ta kytara vypadala? Moje jako osobně nejoblíbenější je právě tvar těla OM, který tady držíte. A kombinace materiálů pro mě osobně nejoblíbenější je, když je na přední desce alpský smrk a indický palisander na lubě a zadní desky. To je taková pro mě jako nejuniverzálnější kytara, na tu jsem vždycky, když jsem ještě býval kytarista, tak na tu jsem nejradši hrával. Tak nacházíme se v expedičním skladu, kde jsou kytary zabaleny, bezpečně připraveny na jejich další cestu, na expedici. Kolik kytar třeba měsíčně opustí vlastně vaši výrobu a kam putují? Měsíčně vyrobíme asi 600 kytar. Putují v podstatě do skoro celého světa, jo? A Amerika, Evropa, vlastně Německo, Francie, Anglie, Skandinávie, Japonsko, Čína, zase z těch asijských zemí, Singapur je velice dobrý trh pro nás, Austrálie a tak podobně. Asi poslední otázka ze všech. Jaká je meta do blízké budoucnosti nebo nějaký cíl? Oni jsou vždycky nějaký mety a nějaký plány, krátkodobý, dlouhodobý, ale to, co bych chtěl, aby jsme udrželi, tak je vlastně ta filozofie. My v podstatě nejsme firma, co by se snažila vyrobit vlastně co nejvíc kytar, to jde. Tohle to není vůbec můj cíl. Chci a líbí se mi, že se nám daří tady touto cestou, že dokážeme prostě doopravdy posouvat kytaru trošku jako dopředu. Pořád, že tam jsou možnosti nacházet, vylepšovat nové technologie, ale myslím vylepšovat tu kytaru jako nástroj pro toho muzikanta, aby se dokázal vyjádřit. V tomto kontextu prostě posouvat tu kytaru dál, to je něco, co mě baví. Myslím si, že i taťka, když začínal prostě, tak ho to v podstatě přirozeně tady tímto směrem vedlo. Proto jsme jako přežili krize, všechny možné věci a proto se nám pořád daří. Takže v tomto duchu jako pokračovat, to je ta meta, nekonečná. Tak jo, tak vám přeju a přejeme, ať se to daří a děkujeme moc za možnost se sem podívat. Super, díky. Díky, mějte se.